dělat video, jak probíhá oběd v Hurghadě v Egyptě. A doufám, že se vám to bude líbit, tak já teď jdu do výtahu a jdu na oběd. Tak čau, zdím. Tak, tady jsem u výtahu. Doufám, že se vám to bude líbit a doufám, že dáte odběr a zvoneček a like, ať nám neběhne žádný video. Tu jsem. Tak lidi, už jsem v výtahu, jak to můžete vidět, a už jedu dolů na oběd a uvidím, co se nám to všechno natočím. Tak čau. Tak lidi, už jsem v jídelně, jak to můžete vidět. A jdu se kouknout, co tu všechno mají a budu sám obědu. A konečně sám asi nějaký hranolky. Sorry za zvuk, je tu moc lidí. Až pomít jídlo, tak já se vezmu. Tak čau. Ty bože, jsem si nic nevybral, protože já jsem měl na pláži jídlo, takže já si dám nějaký desert a jdu se natočit pití. Teď natočím špeci. Tak. A já si ho posadím. Tak lidi, děkuji za sledování videa, tak je to vypadá, jak je tu oběd v Hurghadě v Egyptě a dneska vám ještě natočím, jaký je to azijský restaurace v Egyptě, takže doufám, že se vám to pak bude líbit. Tak čau.